Někomu neběží, každopádně já se teda zalítnu semka, zabiju ho, hodím štít, protože je tady bull, vylítnu, vyhnu se tady tý ráně od tý. Tohle to video je část druhá videa, který jsem vydal pár dní zpátky na svém kanále, takže pokud jste to ještě nevěděli, určitě se na něj běžte podívat. Najdete ho tadyhle nahoře na kartě. Čau, já vás vítám u dalšího videa. Zrovna jsem se před pár minutama loučil u videa předchozího. Teďka se tady představuju u videa dalšího. Je to skvělý, je to sranda. Dneska jsem si pro vás připravil další opening, další oferku, další drahý klasický video. Dneska totiž budeme lovit sprouta. A věřte mi, dneska ho taky ulovíme. A je mi úplně jedno, jestli ho ulovíme v nějakém megaboxu z oferky, a nebo jestli budu nucený ho prostě koupit. Spoustu předchozích brawlerů z nových updateů jsem prostě nekupoval a říkal jsem jo, teďka ho prostě mermoucí dostanu z šestky a nebudu za ně dávat ani jednu korunu, nebo respektive gem, samozřejmě peníze do té hry dávám docela hodně. Ale dneska tomu tak není. Dneska jsem se rozhodl, že si sprouta klidně koupím, pokud mi nepadne. Protože už jsem otvíral něco přes 146 v předchozím videu a tam jsem toho malýho hajzla nenašel. Takže jsem se rozhodl, že si ho prostě buď otevřu v oferce a nebo koupím. Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych strašně moc rád, kdyby si ho pozitivně ohodnotil v podobě lajku nebo odběru. Pokud ještě nemáš, určitě se podívej na můj Instagram, který máš tadyhle z dole, a nebo se podívej do popisku, kde najdeš odkaz na zakoupení mýho merče. Tohle, co mám momentálně na sobě, je merch limitovaný, ten už se neprodává. Ale k dostání samozřejmě pořád je tadyhle ten klasický merch, ke kterému brzo přibydou nějaký nový věci. Máte se na co těšit. A my se jdeme podívat na tuhle tu oferku za 779 korun, ve který se nachází 540 gemů, 8200 coinů a 15 megaboxů, což jako 15 megaboxů je neskutečná šílenost. Já si nepamatuju, že bych někdy otvíral víc megaboxů najednou. Jdeme to koupit, dámy a pánové, jdeme udělat tu kravinu. Byla platba úspěšná, ano nebo ne? Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně, bohužel. 540 coinů je mech, 8200 coinů je mech a máme tady 15 megaboxů. Jdeme to nějakým způsobem rychle proklikat, v tom prvním bylo jenom 524 coinů, nic dalšího. V tom dalším máme 464 coinů, 6 gemů. V dalším, ve třetím megaboxu máme 605 coinů a 200 token doublerů. Zatím tady nepadá vůbec, to si děláš srandu? Já jsem v životě neotvíral takhle rychle megaboxy. Já jsem je tak znesvětil, to je úplná škoda, pane bože. Humus, fakt humus. Už ani ty bonus itemy prostě nepadaly, to byly megaboxy čistě jenom o coinech. Fuj. Každopádně, proč jsem se tady pozastavil, máme tady teda star powerku na Broka, která se jmenuje Rocket Number 4. A tahle star powerka Brokovi přidává čtvrtý náboj do jeho amobaru, což znamená, že bude moct střílet 4 rakety na jedno. V dalším megaboxu se nachází 678 coinů a 11 gemů, to už je o něco lepší, ale pořád. Halo, chtěl bych doplnit ty star powerky. A nebo bych docela jako bral toho sprouta, kvůli kterému tady dneska, že jo, jsme. Další megaboxu se nachází 531 coinů a 3 gemy. 500 coiny. Nic. Je to možný? Aspoň, že ten gadget na tu vybíru. Děkuju. V minulém videu jsme se dozvěděli, že mi těch gadgetů chybí jenom 6, takže po tomhle tom zjištění, po tomhle tom dropu mi chybí už jenom 5. Aspoň, že ten gadget, když žádný mytický brawler, že jo. Máme tady teda gadget na bibinu, který se jmenuje Vitamin Booster, a tenhle ten gadget healuje bibinu po dobu 4 vteřin po 600 HPčkách. Což znamená 600x4 je 2400 HPček. Tolik HPček dostane bibina po jednom zmáčknutí toho gadgetu. To je v pohodě heal. To je všechno. Já mám 972 gemů, já mám 26 000 coinů, já jsem úplně v pohodě. Fakt, já prostě si myslím, že s těmihle coinama už mi to vystačí do konce prostě maxu svého účtu. Už jsem za vodou, je to dobrý. Ale pořád budu muset utratit 350 gemů za koupení toho mytického brawlera, toho sprouta. Mně ten grázel nepadl ani ve 140 klasických čestkách, ani v 5 big boxech a ani v 16 megaboxech. Nikde. Fajn, tady to máš, kámo, já si tě prostě koupím takhle, když mi prostě do té sbírky nechceš padnout sám od sebe. V pohodě. Tady ho máme, kulišáka, dámy a pánové, tady ho máme. Udělám screenshot a podívejte se, kolik mi tady toho po těch dvou posledních videích svítí, po tom minulým a po tom současném videu. Svítí tady 8-bit, Bibina, Leon, Penny, Shelly, Jackie, Rico, Spike, Bull, Nita, Dynamike, Barley, Brock, Tick a v neposlední řadě taky náš novej Sprout, kterýho si teďka selectnu. Dáme s ním teda ten showdown, budeme na něm hrát na jedničkovém ranku, na nula pohárcích, tentokrát žádný star powerky do startu, žádný gadgety do startu, nic. Prostě tady mám úplně novýho brawlera a já se s ním jdu teďka poprvé zahrát. Mám pocit, že jsem si ho zkoušel snad jenom jednou v Training Cave a vlastně jsem s ním fakt nikdy pořádně nehrál. Nevím, jak moc dobrá je pro Sprouta zrovna tahle mapa na showdownu, ale já věřím, že se mi to nějak povede uhrát. On má hrozně málo HP.
ten má hrozně málo HP, ten kulišák, ale já to zvládnu. Yes, dobrý, bomba. Tohle to je teda showdown s meteoritama. Já se kouknu na ten střed. Ono takhle to teda bouncuje, OK. Ten je hrozně pomalý, ten kulišák. Doufám, že nikdo není na středu. Dobrý, vypadá to dobře. Seberu tady ty power cuby, který tady někdo zapomněl. A máme tady Rose, která mě etekuje. Ono to fakt jako hodně bouncuje, takže to, že mi tady ukazuje ten jeho klasický útok, že dostřelí takhle jako daleko, tak to samozřejmě vůbec nic neznamená, protože ono to prostě na ty enemáky doletí. Ono se to k těm enemákům tu cestu vždycky najde a oznamuju vám, že tahle starouza je mrtvá, přesně jak jsem řekl. A máme už showdown, cože? Máme tady Daryla, OK. Asi si tady brzo vyzkouším Sproutovou superabilitku. Daryl se na mě připravil. Ty začátečníci jsou tak vtipný, kde seš? Frajere, já se na tobě chci zkusit tutu, tak počkej, uděláme ti tady zeď? OK, tak neuděláme. Ne, já jsem to úplně pokazil. Nemůžu prohrát proti takovému týpkovi, teď on je úplně mimo. Koukejte, co dělá, koukej. Kámo, ten je tak mimo. Hej, ale ten je tak mimo, až to bolí a on mě zabije. On mě, chápe to, že někdo takový mě prostě zabije? Já jsem se nechal zabít takovýmhle týpkem. Kdybych řekl, že se nestydím, tak lžu. Jdeme si dát další hru, budeme dělat, že se tady ten konec vůbec nestal. Ten byl tak mimo, ty vole. Já jim tam pošlu tu, dobrý, tak jsem zabil toho Broka místo té Rosy. Hej, ale ono to není zas tak lehký, jako by někoho trefit s tím jeho útokem. Hej, tady zazdím, koukejte, já jí zazdím. Yes! A teď ji oházím. A ona je docela chytrá tohle, nebo ne docela chytrá, je o něco chytřejší než její soudruzy. Zas taková sláva to nebude, ale má prostě Rosu, takže mě zabije úplně jako, že to nebude ani těžký pro ní, mě zabít. Meteorit zničil tu moji superabilitku, to jsem si chtěl taky ověřit, jak vlastně silná je ta moje superabilitka. A mám tady další showdown, to bylo fakt jako abnormálně rychlý, tak s kým mám tu čest, prosím pěkně? Tamhle seš, frajere. A je to další Daryl. Ne, tak tohle to už si nechci zopakovat. Ten už umí hrát o něco líp. Já můžu házet přes zdi, takže teďka se tady můžu takhle zašít. Zkusím na ně použít superabilitku, ta ho takhle odstrčila a já bych ho teďka takhle mohl zabít. Bomba, mám tady první místo. Tohle je teda, dámy a pánové, Sprout. Musím říct, že mám z toho smíšený pocity. Věřím, že to je silný brawler. V moment, kdy se s ním naučím pořádně hrát, tak to bude velká paráda, až budu samozřejmě s těma jeho klasickýma útokama kombinovat i tu jeho superabilitku, kdy na nějaký vhodnější mapě se třeba schovám za nějakou zeď, zazděm se tam, použiju tu superabilitku, že jo, a pak to prostě do těch hráčů budu šít těma svýma útokama, s tím, že pak ještě tam je star powerka, která ty útoky, ten rádius trošku rozšiřuje, pak tady je samozřejmě ještě gadget. Věřím, že je tohle z toho neskutečně nařachaný brawler, musím se s tím ale ještě naučit hrát. Každopádně, jak říkám, z tohohle začátku mám ty pocity smíšený, protože mi přijde, že je docela těžký za ní hrát, ale to asi takhle jako máme všichni, že jo, u každého nového brawlera, který ho dostaneme do sbírky. A teď konc, si vám chci ještě pochlubit, doufám, že se teda pochlubím, doufám, že úplně nepohořím, nějakýma hrama s Crowem, což je brawler, kterýho jsem hrál asi úplně nejvíc teďka během toho, co jsem nenatáčel. Mám na něm taky ten nový skin, o kterém jsem vám už říkal, se kterým jsem se chlubil. A jak říkám, momentálně se stal asi mým nejoblíbenějším brawlerem. A myslím si, že na téhle mapě se náš Crow vůbec nestratí. Myslím si, že se mu tady bude docela dařit. Tak uvidíme. Máme tady teďka Crow versus Crow. Pokud byste nevěděli, tak připomenu, můj gadget je 60% štít, redukuje teda všechnu damage, kterou vlastně jako dostane o 60%. Takže v moment, kdy prostě někdo rašne nebo když jsem u někoho blízko, tak zapnu ten štít a pak jako je to hodně hodně dobrý. Teďka jsem tady rašnul tohle z toho Crow a ten byl docela jako mimo, co si budem. Každopádně nade mnou je Daryl se superabilitkou, hned vedle mě je Dynamike, takže bych odsaď chtěl jít docela pryč. A nebo bych si docela rád nabil superabilitku a na někoho naletěl, to by bylo taky v pohodě. Taková zajímavost, jo, třeba Crow, tak ten má gadgety jenom dva. Spousta ostatních, nevím jestli všichni, ale spousta ostatních brawlerů mají gadgety tři, ale Crow má jenom dva, protože je ten gadget fakt jako hodně silný a kdyby se využíval jako třikrát během jedné hry, tak by to bylo docela zlý. Teď jsem tady dostal docela jako ťavky od tohohle Dynamika. Každopádně jsem si nabil svoji superabilitku, já nevím, jestli tady teďka Dynamik proti někomu neběží. Každopádně já se teda zalítnu semka, zabiju ho, hodím štít, protože je tady bull, vylítnu, vyhnu se tady tý ráně od tý B, utíkám pryč, protože tady prostě teďka se toho děje fakt strašně moc, absolutně nechápu, že jsme ještě teďka upřímně naživu. To bylo už jakože hodně akční i na mě, jo, tohle to, co se tady teďka dělo. Takže já jdu zase trošku stranou, máme tady tři brawlery a je to teda B, bull a je to, a jsem to já. Vypadá to, že bull je mrtvej, já si vezmu jeho power cube, docela rád bych si nabil
super abilitku o tuhle tu Bee, protože jak víme, tak Bee umí být nablízko hodně silná potvora. Bee teďka použije a potřebuji, aby vystřelila ten svůj nabitej ten útok. Ne, ne, baterka, ne, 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 ne. Je vám jasný, že bych tuhle hru vyhrál, že jo? Že je vám to jasný? Ještě jednu hru, já jsem fakt jako, fakt jsem uražený teďka. Proč tady kolem mě teďka stojí 5 brawlerů a já nevím prostě na koho jít? Co se to děje? Co se to děje? Proč je tady tolik lidí na jednom místě? A proč jdou všichni po mně? Štít, zabiju ho, dobrý. Jak vidíte, tak prostě on mi těma svýma raketama vůbec nic přes ten štít neudělal, protože jak jsem říkal, tak ten štít redukuje damage o 60% všem enemákům, což je prostě brutální, protože to vlastně nikdo nečeká, když do mě prostě pálí, když do mě někdo jde. A tady ty showdowny jsou zrovna nudný, to je hrozná škoda, že je tady zrovna mapa bez čestek, kde se prostě hrozně špatně farmí ty power cuby. Každopádně já zapnu štít po druhý, mě to vůbec nevadí a tohle z toho cápečka zabiju. Trošku jsem risknul, uznávám, ale já jsem věděl, že jak mám ten štít, že se prostě nemám čeho bát. Zároveň mám nabitou svoji super abilitku, takže kdykoliv můžu kamkoliv zaletět. Tady ten Crow se chce steamit, já se klidně steamím, ale zabiju ho. Protože týmovat se nemá, samozřejmě, to my víme. Takže já tam prostě teďka jenom nalítnu teda na tohle Mortise, když ne na Crowa, který tam byl, a tadyhle z tu hru vyhraju a dostanu se teda na to první místo. Takhle nějak probíhala většina her, protože jak jsem říkal, s Crowem mi to docela jde a klidně s ním budu hrát i v nějakých příštích videích, protože se mi s ním hraje fakt brutálně dobře. Takže pokud byste chtěli víc videí s Crowem, tak rozhodně dejte vědět, třeba mi napište do komentáře, že byste chtěli vidět Crowa, nebo mi do komentáře napište, s jakým brawlerem momentálně hrajete nejvíc vy, s kterým brawlerem vás to nejvíc baví. A ode mě to z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se dívali na tuhle dvoudílnou sérii, na to předchozí a na tohle video. Pokud se vám to líbilo, tak bych byl hrozně moc rád, kdybyste mi tam šoupli like, můžete mi přihlásit odběr, můžete se kouknout na moje sociální sítě. Asi bych vám nejvíc doporučil ten Instagram, který máte tady dole. Zkoukněte můj merch a ode mě je to teda z dnešního videa všechno. Ještě jednou díky, že jste se koukali. Mějte se krásně a nazdar.